dobře, Maloši, dobře. Maloši, dobré to bylo u vás, jo. Další, Magáci. Kluci, běžte si stopnout tam, tam, jo. Já si srandu. Přijde mi se na to, abyste mi pořád hokejku mezi nohama. Lapačko jste měli před sebou. Nespěcha do brány. Musíte brusit. Brusit jako super, máte cvičení na brusení na začátku, ale potom je střelba, jak kdybyste na to zapomněli. Toto brusení je strašně důležité v tom, abych tu střeli, ty střely ustál a neklekal. Ano. Vypočíme společně. Takže já bych neklekal, abych všechno ustál a trefoval mě to ve stoje. Jinak dobré, jak jsem říkám, moc brzo v bráně. Neslávat Lapačku za sebou. Ale jde slyší. Dobré. Vždycky, když musím, aby tam pořád musím dělat. Dnes to musím napojenat. Musím díky. Ale se rozhodníš. Pojďte, Maloši. Ještě se potrhněte a pak bychom udělali skupiny. Pojďte víc. Pojďte. Hodně štěstí a ať vás to baví, hlavně ten hokej. To je důležité. Tak, mějte se. Na shledanou.